Po dvouleté pauze se do Lanžota na náměstí vrátil adventní jarmark v jeho klasické podobě. O tom, že lidem chyběl, svědčil nejen enormní počet stánků, ale také hojná účast návštěvníků od dopoledních hodin. Vyvrcholením svátečního programu pak bylo slavnostní rozsvícení vánočního stromečku. Jak vidíte, tak je to čím dál větším rozsahu. Původně jsme byli, ty stánky měli jenom kolem talečního parketu, pak kolem stromu a teď už máme celé náměstí. Ano, těch stánků je tu opravdu velké množství, kolik jich tu letos máte? Stánků tady těchto plachtových je necelých 50 plus stánky, které si přivezou sami prodejci. Jarmark nabízel spoustu místních gastrospecialit a nechybělo ani nepřeberné množství rukodělných výrobků, zejména zdejších obyvatel. Máme tady koláčky, punč a vlastně výrobky z folklor stylu. Já se vás zeptám, o co je největší zájem? Tak asi ty koláčky a ten punč. A jak se vám samotné líbí tady atmosféra tohoto jarmarku? Já se vždycky každoročně těším, až to vlastně bude. Teďka to 2 roky nebylo, tak nás to docela mrzelo, ale i ta forma, jakoby ta garážová, tak byla strašně fajn. Všichni lidi jsou fajn, co jakoby sem chodí a chtějí nás jakoby podpořit. Vy jste místní? Ano, jsem místní. A co tady na stánečku dneska prodáváte? Dneska tady prodáváme jak svařené víno a domácí vánoční trubičky, tak i výrobky, které vlastně tady místní, anebo my jsme vyráběli. Jsou to tady různé krásně jako pletené vázy, různě ručně dělané křížky, měli jsme tady i vánoční svícny, andílky pletené, takže je to všechno jako domácí výrobky. A jak vám osobně se tento jarmark líbí? Moc, je to krásné, je vidět, že už tady vlastně od toho dopoledne je velká účast, je vidět, že lidem to chybělo po ty 2 roky, co vlastně ty stánky nemohly být tady otevřené, takže má to takovou krásnou vánoční atmosféru a vždycky to tak hezky podtrhne ten adventní čas. Na začátku svého působení vymyslelo vedení města ve spolupráci s panem Kocmánkem, učitelem ze základní školy a kreslířem, výtvarnou soutěž pro děti z místní základní školy o nejoriginálnější vánoční motiv na jarmareční hrníček. Ten si tu mohou návštěvníci zakoupit a nechat si do něj nalít nějakou tu vánoční dobrotu. Ze soutěže se stala tradice, do které se letos poprvé zapojila také zdejší mateřská škola. V letošním roce je to motiv, který nám nakreslila žačka 2. třídy, Adriánka Hrnčířová, a takhle krásně se vydařil. To znamená, že my vždycky vyhlásí se teda ta soutěž, vybere se užší počet těch motivů a z toho potom společně vybereme ten jeden, který město Lanžhot nechá vlastně přenést na takovýto jarmareční hrníček. Jarmark doplňuje také vánoční výstava v místním muzeu, kterou pořadatelé realizují ve spolupráci s Masarykovou základní školou. Letos nesla název Vánoční výstava andělů. Každoročně se vymyslí nějaké téma a vlastně celá škola, žáci celé školy připravují svá díla, které potom vlastně paní učitelky, paní ředitelka i příznivci vlastně školy potom instalují v místním muzeu. A každoročně je to opravdu krásná výstava a my jim za toto děkujeme, že tak s námi spolupracují. Součástí jarmarku je také bohatý doprovodný program. Snažíme se, aby to bylo potěchou pro všechny smysly, to znamená i pro uši, takže vždycky nějaká muzika tady je. Zase jsou to tady soubory místní i vzdálenější. Večer pak před rozsvícením stromku zaspívají děti z mateřské školy, ze základní školy a pak ještě tady bude koncert pěveckého sboru. Vrcholem tady té akce bude rozsvícení z vánočního stromu v 17 hodin a kolem toho vlastně taky bude nějaký kulturní program.
Já bych na závěr poděkoval všem, kdo se účastnili tady tohoto jarmarku, všichni prodejci a vystavovatelé, no organizátorům a všem, kdo se podíleli na to, že je to takové prostě tak rozsáhlé a tak perfektně připravené. No a všem návštěvníkům i Lanžočanům i hostům bych chtěl popřát krásné a spokojené a hlavně klidné Vánoce a hodně štěstí do nového roku. Já se taky připojím s poděkováním všem, kdo se podělí na přípravě organizací tohoto jarmarku a chtěla bych všem popřát krásné požehnané Vánoce a v příštím roce jen to nejlepší. Yeah.